Vítání, nevím, jestli fungujeme, 1, 2, 3, zkouška mikrofonu. Tak určitě se nepovažuji ani za nefrologa, ani z půly, ani za kardiologa, nicméně téma mi bylo zadáno. Kardiorenální syndrom je to téma velmi komplexní, složité, a když se takhle dívám mezi vás, tak si myslím, že celé řady z vás by slušelo rozhodně více než mě. Takže pokusím se vám nějak přiblížit, řekněme, tento pojem, a určitě budu rád za jakékoliv nějaké korekce z mých nepřesností. Proč takhle teda kardiorenální syndrom v uvozovkách? Přestože často se v textu tento pojem vyskytuje, také o něm hovoříme, že u pacienta došlo k rozvoji kardiorenálního syndromu nebo interakce, tak skutečně je to diagnóza v uvozovkách. Prakticky vzato neexistuje žádná odborná společnost nějakého kardiorenálního syndromu. Je to skutečně snaha jenom o, řekněme, ozřejmění těch patofyziologických interakcí. Dokonce v literatuře byly nápady, že proč by nemohl tady existovat třeba kardiopulmonální syndrom nebo kardiohepatální syndrom a podobně, takže skutečně jako je tady spíš snaha ozřejmit interakce mezi srdcem a ledvinami. Trošičku pohled do minulosti. Samozřejmě to, že srdce a ledviny se vzájemně ovlivňují, už bylo pozorováno poměrně delší dobu zpátky. Třeba například, že zemřelí z hypertrofií srdce z pitevních nálezů měli atrofické ledviny, se ví už tahle souvislost poměrně dlouhou dobu. Přední internista, pan profesor Vančura, tvrdil, že vlastně nemocní stůňou se srdcem, ale umírají na ledviny, takže samozřejmě je to takové jakoby zjednodušení toho problému. Dokonce bylo pozorováno, že u psů, když došlo ke zvýšení tlaku v renálních žilách, došlo k zástavě tvorby moči. Vzhledem k tomu roku nejsem si jistý úplně, jakou metodou teda postupovali. A co se týče toho kardiorenálního syndromu jako pojmu, tak poprvé byl v literatuře popsán francouzského lékaře Paula Ledu v roce 1951. Co se týče definic a skutečně už takového pojmu kardiorenálního syndromu, který se teda používá, tak první pokus o teda nějakou oficiální definici, tak ta padla až v roce 2004 skupinou National Heart, Lung and Blood Institute. Jejíž pracovní skupina teda ten stav definuje jako stav, kdy léčbou městnavého srdečního selhání limituje progresivní zhoršení funkce ledvin. Rok na to se upravuje ta definice ve snaze spíš vystihnout ten závažný kardiorenální syndrom, který je definován jako patofyziologický stav, při kterém kombinovaná dysfunkce srdce a ledvin způsobuje výraznou progresi selhání obou orgánů, která je těžší, než by odpovídalo izolovanému postižení každého z nich, takže postupně ta definice se mění a řekněme taková ta moderní definice, z kterého potom vychází to následné dělení, postuloval až Ronko v roce 2010, kdy poruchy srdce a ledvin, při kterých akutní nebo chronická dysfunkce jednoho orgánu způsobuje akutní nebo chronickou dysfunkci orgánu druhého. Na základě tady tohoto teda dochází k rozdělení do 5 typů. Nesystematicky začnu tím pátým, zmíním ho, protože tento pátý typ je často v literatuře rozporován, není úplně dobře přijímán. Je to teda ten stav, kdy nějaká zevní noxa způsobuje současnou dysfunkci srdce a ledviny v určitém poměru. Typicky samozřejmě je to arteriální třeba hypertenze, diabetes mellitus, ale může to být třeba také třeba amyloidóza, jiné postižení nebo strana akutních stavů, septický šok a podobně. Nicméně ti autoři vlastně vykládají, že stejně se u nich potom vyskytuje primárně nějaký z těch předešlých 4 typů. Ten první typ je akutní kardiorenální, to znamená, že na začátku je teda primární poškození srdce, akutní poškození, příkladem může být akutní koronární syndrom, a postupně vidíme teda akutní selhání nebo akutní renální dysfunkci. Druhým typem je chronický kardiorenální typ, to znamená, jsou to ti pacienti, kteří třeba se od nás dostávají po srdeční rekompenzaci, po odměstnání, jsou sledováni v ambulancích pro chronické srdeční selhání a postupně u nich vidíme
zhoršování těch renálních funkcí. Třetí typ je akutní renokardiální typ. Je to zajímavé, že v tomto případě tento typ úplně nemá jednoznačně vysvětlenou. Tu patofyziologii je velmi komplexní, dokonce ani z epidemiologických hlediska není tolik informací. Samozřejmě příkladem může být třeba rychle progredující glomerulonefritída, kdy v případě vlastně nějaké urémie dochází k poškození srdce uremickou kardiomyopatií, vzniká stav uremické kardiomyopatie, nicméně těch patofyziologických dějů se tam uplatňuje celá řada. Čtvrtý typ je chronický renokardiální typ, to znamená, že jsou to pacienti s chronickým onemocněním ledvin, u kterých postupně vidíme zhoršující se hypertrofie levé komory a dysfunkce, diastolickou dysfunkci. K těm typům se ještě postupně pak dále dostanou. Tady ještě na tomto obrázku můžete vidět teda trošičku spíš nějakou větší přehlednost toho, kdy na tom horním řádku vidíte, který ten orgán je primárně poškozen, a v tom spodním řádku vidíte ten orgán, který na to následně reaguje. Tak něco málo z té epidemiologie, proč vlastně zabýváním se této interakce těchto dvou orgánů, protože je to takhle vlastně důležité, proč vznikla ta potřeba určitých pracovních skupin, jak s tím dále pracovat. Určitě teďka budu nosit trošku dříví do lesa, vidíme na našich interních lůžkách velké množství pacientů se srdečním selháním. Obecně v populaci se uvádí, že pacientů se srdečním selháním je něco málo nad 1%, takže to nemusí na první pohled tak jako opticky se zdát jako velký problém, ale v 7. decieniu už těch pacientů je kolem 20%, takže je to obrovská masa pacientů do naší péče. U pacientů s chronickou renální insuficiencí z CKD tedy těch je dokonce ještě více, minimálně s nějakou aspoň mírnou dysfunkcí je v dospělé populaci 10 až 15% pacientů, což je obrovské množství a po 75. roce aspoň nějaký stupeň renální insuficience vykazuje každý druhý pacient. Takže když si vezmeme tu kardiorenální interakci, tak ta se uplatňuje u skutečně velkého množství pacientů. Tady ze strany nějakých zajímavostí vycházím tady ze statistické ručenky nefrologické společnosti, kdy v roce 2019 bylo v dializačním programu přes 6 000 pacientů. Asi mi tady vystarili zapravdu, že po pandemii COVID-19 těch pacientů poměrně rychle ubylo, kdy mimo to samozřejmě ta mortalita u pacientů v dializačním programu je poměrně vysoká, udává se kolem 18% a většina z těch pacientů teda umírá na kardiovaskulární komplikace. U pacientů teda v hemodializačním programu tam je důležité si uvědomit, že i přesto, že se jedná o skutečně zlomek pacientů z celkového množství pacientů CKD, jsou to desetiny procenta, tak ale z ekonomického hlediska je ten problém poměrně dost závažný. Uvádí se, že minimálně 1 milion korun těchto pacientů ročně můžou stát pojišťovny. Takže z toho epidemiologického hlediska je to poměrně stav závažný a proto ta potřeba nějakým způsobem s tímhletím spojením pacientů kardiologických a pacientů s poruchou funkce ledvin se zaobírat. Tak, teďka k samotným těch patofyziologických interakcím. Než jsem se začal nějakou problematikou více zaobírat, tak jsem nějak měl takovou tu zjednodušenou představu, že pacienti s tím, že mají teda kardiální dysfunkci, to znamená snížená ejpční frakce levé komory, dochází k sníženému srdečnímu výdeji, snížené perfuze ledvin a tím pádem dochází k renální insuficienci. Určitě samozřejmě tato patofyziologická interakce se pochopitelně zde uplatňuje, nicméně ten problém je poměrně dost komplexnější. Podle studie ESCAPE, to byla studie, která srovnávala přibližně
bylo těch pacientů kolem 430, kdy rozdělala ty pacienty na dvě skupiny. Byli to pacienti v terminálním srdečním selhání s akční frakcí kolem 20%. Nicméně nebyli to pacienti vyloženě šokoví, kdy teda jedna skupina pacientů měla zavedený cvan Gansův katetr, to znamená, že se měřili tlaky v zaklínění a byla tam snaha teda pomocí těch hemodynamických parametrů léčit teda dekompenzaci srdečního selhání a druhá skupina pacientů byla teda bez toho katetrizačního zajištění a byla teda léčena zvyklým způsobem. Zajímavé bylo v rámci té studie, že prakticky ten výsledek byl takový, že stran mortality tam nebyl nějaký signifikantní teda výsledek. A v rámci dalšího bádání a různých subanalýz bylo dokonce zjištěno, že jakmile došlo k rozdílnosti v srdečním indexu, tak parametr glomerulární, odhadované glomerulární filtrace, což je parametr, na který se rádi velmi často koukáme, tak jako by nekorespondoval vlastně s tou hemodynamickou změnou. Proč vlastně k tomu takhle dochází? Je určitě třeba říct, že na úrovni nefronu glomerulu tak je tam celá řada různých adaptačních mechanismů. Samozřejmě první je to, když dochází teda k tomu sníženému srdečnímu výdeji, kdy přibližně teda ledvina si bere zhruba 20% z toho srdečního výdeje, tak dochází k různé redistribuci, samozřejmě v prospěch mozku, srdce a podobně. A v rámci ledviny samozřejmě se tam uplatňují různé působky jako adenozin svým vazokonstrikčním efektem na vás afferens. A když se podíváme na tady ten spodní graf, v případě, že dojde byť k malému snížení průtoku krve ledvinou, tak dochází k sestupu filtrační frakce. Celá řada z vás ví, že samozřejmě glomerulární filtrace a filtrační frakce nejsou překryvné pojmy. U té filtrační frakce se jedná vlastně o podíl té glomerulární filtrace ku průtoku krve ledvinou a je to vlastně výslednicí, řekněme, Stirlingových sil mezi glomerulární kapilárou a Bowmanovým pouzdrem, kde se uplatňují hydrostatické tlaky, onkotické tlaky, takže tam dochází k zvýšené filtrační frakci, což má za následek, když se podíváte na ten spodní obrázek, zvýšenou reabsorpci nátria vody, stimulaci juxtaglomerulárního aparatu, respektive oblasti macula densa, sníží se tubulární tok, dochází vlastně k zintenzivnění účinku aldosteronu a k potlačení nebo k rezistenci natriuretických peptidů. Vlastně do tohoto patofyziologického mechanismu můžeme vstoupit AC inhibitory tím, že dojde k vazodilataci vás. Ferenc dojde k snížení vlastně těch intraglomerulárních tlaků a zvýšení průtoku, což se pochopitelně potom odráží na snížené glomerulární filtraci, kterou v tuto chvíli vnímám vlastně jako pozitivní děj, jako odpověď na léčbu. Dokonce bylo zjištěno, že u takovýchhle pacientů, kteří takhle odpoví tím zvýšeným kreatininem a pokleslou odhadovanou glomerulární filtrací, tak mají lepší třeba přežívání nebo lepší odpověď na tu léčbu. Co se týče dalších mechanismů, tak poměrně je zde zásadní úloha centrálního žilního tlaku a případně i intraabdominálního tlaku. Sám o sobě intraabdominální tlak může už poškozovat tu ledvinu. Bavíme se v tomto případě o situaci, kdy dochází k břišnímu kompartment syndromu, to znamená výrazné sekvestace tekutin do třetího prostoru při třeba akutní pankreatitidě, při tenzním ascitu, kdy povolení tohoto tlaku samozřejmě už sám o sobě vede k zlepšení té renální funkce. Dochází vlastně při zvýšeném centrálním žilním tlaku k snížení toho perfuzního gradientu, takže vlastně v případě zvýšení tlaku žilního řečiště
dochází vlastně k poruše perfuze. A vlastně v té studii ESCAPE, kterou jsem už vstupně naznačil, tak tam bylo zajímavé, že vlastně ten tlak pravé síni v tom žilním řečišti lépe odpovídal vlastně oproti arteriálním průtoku, lépe to korelovalo s hladinami sérového kreatininu. Ten inverzní vztah mezi centrálním žilním tlakem a glomerulární filtrací můžeme vidět na tomto grafu, kdy vidíme, že ta filtrace je nejoptimálnější při CVP někdy mezi 3, 4 až třeba 6, 7. A s postupným nárůstem centrálního žilního tlaku nám klesá glomerulární filtrace. Takže zde ten inverzní pohled je v podstatě víc patrnější než ta perfuze těchto věd. Samozřejmě máme zde další vlivy v té kardiorenální interakci. Typicky důležitým interakčním potenciálem má asi ten renin, angiotenzin, aldosteron. Samozřejmě je třeba říct, že aktivace RAS v krátkodobém horizontu je velmi pro organismu prospěšná, snaží se zvrátit velkou ztrátu objemu při nějakých masivních průjmech, při krvácení. Nicméně tady se bavíme samozřejmě o nějaké dlouhodobé aktivace, která sebou nese celou řadu negativních vlivů, jako retence tekutin, remodelace srdce, iniciace vaskulární inflamace, byť zde se bavíme o zánětu vyloženě nízké aktivity, ale z dlouhodobého hlediska to sebou nese celou řadu negativních vlivů, oxidativní stres a podobně. Stejně tak i ten sympatický nervový systém v krátkodobém hledisku má celou řadu pozitivních jevů, chronotropní, jonotropní účinek, kdy se snažíme vlastně i ten efekt imitovat třeba podání katecholaminové podpory v nějaké akutní fázi. Nicméně z dlouhodobého hlediska nějaká dlouhodobá adrenergní aktivace je značně negativní. Opět dochází k zvýšené reabsorpci nátria, je zde patrný vazokonstrikční efekt i při zvýšeném uvolňování reninu. Dochází k zkracování životnosti kardiomyocytu a uvolňování vaskulárního růstového faktoru neuropeptidu Y, který vlastně zvyšuje produkci neointimy a zhoršuje stav aterosklerózy. Další poměrně důležitou kapitolou je kardiorenální anémie. Jistě víte, nebo se všímáte, že pacienti jak se chronickým srdečním selháním, tak i s chronickou renální insuficiencí mají v velké části typicky normochromní, normocitární anémii. Až u 30 pacientů vlastně s kardiorenálním syndromem můžeme vidět určitý stupeň anémie. Samotná přítomnost vlastně anémie se stává rizikový faktor pro akutní dekompenzaci srdečního selhání. To znamená, že v případě, že bychom měli pacienty, byť se to tak úplně nedá hodnotit, ale řekněme nějakým způsobem obdobné, s obdobnými nálezy, s obdobnou léčbou, na kterou, řekněme, podobně reagují, tak v případě, že jeden z pacientů bude anemický, tak má větší riziko brzké hospitalizace pro akutní dekompenzaci srdečního selhání. Jak srdeční selhání, tak CKD teda sami o sobě zhoršují stupeň anémie, už jenom tím, že vlastně srdeční selhání je vnímáno jako katabolické, chronické katabolické onemocnění se všemi následky, malnutricí a podobně, ale sami vlastně je ten stav tou anémií postupně zhoršován, což třeba může být patrné na zhoršení hypertrofie levé kumory. Byla provedena studie CHARM, což byla studie, kdy se posuzovala candesartan oproti placebu a bylo zajímavé, bylo patrné v této studii, že skutečně pacienti, kteří byli děleni podle NEHA klasifikace a podle stupňů renální insuficience dle KDIGO, tak u nich s každým stupněm ta anémie byla zhoršujícím se prognostickým faktorem vlastně i v přežívání
včasných rehospitalizací. Můžeme si teďka klást otázku, co tedy s anémií. Třeba jedním z nápadů by mohlo být, jestli teda lze třeba anémii léčit erytropoetínem. Byla provedena studie RED-HF, kdy vlastně v té studii bylo 2000 nemocných se srdečním selháním a prakticky byly to neselektovaní nemocní, kdy jedna větev byla léčena darbopoetínem alfa, druhá větev placebem a vlastně i další studie prokázaly, že ti pacienti s léčení erytropoetínem měli zvýšenou incidenci tromboembolických příhod a cévních mozkových příhod, takže v dnešní době teda nemáme v doporučených postupech pro srdeční selhání takhle jakoby, řekněme, naslepo léčit erytropoetínem. Ta léčba by měla být skutečně rezervována pro pacienty, u kterých se domníváme, že by měla být oslabena endogenní syntéza, což jsou pacienti teda s progredující renální insuficiencí vyšších stupňů. Naopak léčba železem se prokázala jako velmi potentní. Byly provedené různé metaanalýzy, které prokázaly, že u pacientů se srdečním selháním a zároveň objektivizovaným nedostatkem železa, když se u těchto pacientů aplikovalo intravenózní železo, tak ten efekt tam byl na redukci hospitalizací poměrně zřejmý. Tento fakt se dostal do doporučených postupů Evropské kardiologické společnosti z roku 2021, kdy podle třídy doporučení 1 je vlastně doporučeno u všech pacientů se srdečním selháním, aby byly pravidelně screeningovaní, zda mají teda anémii, zda mají nedostatek železa a nejenom jejich aktuální serová hladina toho železa, ale měla by se nabírat teda hladina feritínu, saturace transferínu a podobně. V třídě 2A, to znamená, má být zváženo, se doporučuje teda podání intravenózního železa ve formě ferrikarboxymaltózy u pacientů se sníženou ekční frakcí pod 45%, s tím, že teda ten deficit toho železa je definován jako snížená hladina feritínu a opět snížená saturace transferínu. A v třídě 2B, to znamená, může být zváženo opět, tady dokonce jdeme s ekční frakcí trošičku výš, ale zase měla by tam být patrná nízká hladina feritínu a opět nízká hladina saturace transferínu. Tak teďka k jednotlivým těm typům. Ten první typ je teda akutní kardiorenální syndrom, to znamená, že se bavíme o akutní třeba dekompenzaci srdečního selhání, už de novo, nebo teda zhoršenému stavu chronického srdečního selhání, kde teda dochází k akutnímu zhoršení renálních funkcí či akutní nové dysfunkci, kdy teda byly provedené různé retrospektivní studie a registry. Udávám tady jeden příklad, kdy v jedné retrospektivní studii Jihokorejské univerzitní nemocnice, která sbírala data mezi lety 2013 až 2017, kdy teda ten vzorek pacientů byl poměrně obsáhlý nad 100 000 a postupně se sbírali teda data jednotlivých těch hospitalizací pro městnavé srdeční selhání a bylo zjištěno, že až v 58% se ta jejich hospitalizace komplikovala minimálně aspoň tím prvním stupněm AKI, teda dle definice KDIGO, to znamená, že aspoň teda vzestup kreatininu té bazální hodnoty nad 1,5 násobek. A například v registru ADHER tam dokonce ještě bylo zařazeno vícero pacientů a ty výsledky byly obdobné. Co se týče incidence AKI u pacientů s akutním infarktem myokardu, může se vám zdát to číslo 2 až 4%, že není až tak velké, nicméně zde vlastně v tom souboru byli pacienti i s akutním infarktem třeba malého rozsahu nebo i s minimální myokardiální lézí, takže pak to číslo 2 až 4% není úplně nepatrné.
Tento první typ se dá různě dále kategorizovat do různých variant, kdy de novo poškození srdce působí de novo poškození ledvin nebo de novo poškození srdce zhorší chronickou renální insuficienci a tak dále. To dělení vlastně z důvodu toho, že chce poukázat, že v různých případech se samozřejmě uplatňují trošičku jiné ty interakce. Nicméně většina z nich skutečně v prvních hodinách vykazuje ten efekt na toho zvýšeného centrálního žilního tlaku, té snížené perfuze ledvin, ale následně se tam uplatňuje i naše léčebné snažení, kdy teda se uplatňuje nefrotoxická medikace, různých antibiotik, diuretická léčba, podání, opakované podání kontrastní látky, ale také třeba umělá plicní ventilace při třeba použití neadekvátního pípu nebo hemodialýza, která sama o sobě vlastně má proinflamatorní efekt, kdy krev se nám vlastně prohání mimotělním oběhem. Takže všechny tady tyto věci mají nějakým způsobem další potenciaci v prohloubení toho kardiorenálního syndromu prvního typu. Jak jsem říkal v úvodu, vlastně neexistuje žádná společnost oficiální, která by se zaobírala kardiorenálními syndromy a vydávala by nějaká doporučení. Takže v tomto případě se řídíme doporučeními České kardiologické společnosti pro akutní srdeční selhání. Ten druhý typ, to je chronický kardiorenální syndrom. To znamená, je to ten stav, kdy máme chronické srdeční selhání, které je následováno renální dysfunkcí. Tento typ spolu s čtvrtým typem, ke kterému se dostaneme, je také různě zpochybňován, nebo není tam úplně patrno vždycky, když přijde pacient z ulice a je to pacient se srdečním selháním a s renálním selháním, co se vzájemně vždycky jak potencovalo, takže někteří autoři navrhují vlastně sloučit ten termín 2/4, že by vznikla teda. Nicméně existují určité modelové příklady, jako příklad tady uvádím Eisenmengerův syndrom nebo komplex, to znamená, jsou to ty vrozené cianotické vady, kdy dochází k zkratkové cirkulaci mezi třeba síněma a komorou, kdy teda se to dítě rozvíjí prakticky se zdravými ledvinami a postupně dochází zhoršení toho renálního stavu, kdy potom ten stav se nazývá takzvanou cianotickou nefropatií. Ten třetí typ toho renokardiálního syndromu, to je ten typ, kdy dochází primárně k akutnímu selhání ledvin a na to teda následně dochází k srdečnímu selhání. Tento typ je teda poměrně málo studován, jak z patofyziologického pohledu, tak z toho epidemiologického pohledu, kdy je teda snaha, řekněme, ty patofyziologické mechanismy ozřejmit na různých zvířecích modelech, různých experimentálních studií, kde jsem se dočetl, že třeba se provedlo různé ischemické postižení ledvin, nebo dokonce, že i snad kyselina listová ve velmi vysokých dávkách působí různé tubulopatie. Takže pak se změřily různé zvýšené hladiny, třeba tumor nekrózy s faktorem alfa interleukinů. A naopak při podání cyklosporinu A, což je paradoxně samo o sobě, vlastně je nefrotoxickou medikací, ale v malých dávkách naopak došlo vlastně k moderování té situace a k zmírnění těch kardiorenálních interakcí. Ten čtvrtý typ renokardiálního syndromu je to teda typ chronický, kdy se jedná o pacienta s chronickou renální insuficiencí a postupně můžeme vidět při echonálezech typicky hypertrofii levé komory, kdy snad při vstupu pacientů do dializačního programu až 70 nebo 75% pacientů vykazuje hypertrofii levé komory. To je zajímavé, protože
I toto lze vidět u pacientů jinak docela mladých, třeba u pacientů s IgA nefropatií, kdy takzvané Bergerově chorobě, kdy ti pacienti jsou ve většině případech mladí, nejsou polymorbidní a i u nich ta hypertrofie může být pozorována. Určitě není nic nového, žádnou novinkou, že pacienti s TKD mají poměrně vyšší mortalitu než srovnatelná skupina bez CKD stran kardiovaskulárních chorob a dokonce s poklesem odhadované umrování filtrace lze pozorovat teda tu incidenci těch kardiovaskulárních chorob. Takže i tohle může být určitým ukazatelem na ten čtvrtý typ. Jak jste viděli úplně tu první tabulku, kde je tam ten pátý typ, samozřejmě tam je to těžko rozpoznat, protože ti pacienti často jsou hypertonici, diabetici, takže tam dochází samozřejmě k prolínání a uplatňování více od těch typů, ale jak říkám, ti pacienti s tou IgA nefropatí, jakožto nejčastější chronickou glomerulonefritidou, tak ti by mohli být takovým tím modelovým příkladem tohoto typu. Co teda pacientům s CKD farmakologicky nabídnout stran té léčby? Prakticky vlastně u pacientů s chronickým srdečním selháním dlouhodobě jsou doporučené postupy v té léčbě. U pacientů třeba v pátém stádiu renální insuficience je to vždycky trošičku problematičtější. Z celé řady studií jsou těhle pacienti vyřazováni, takže té evidence je ve srovnání pacientů se chronickým srdečním selháním méně. Nicméně byla celá řada studií, tedy příklady studií, kdy se pracovalo se sartany, kdy se ukázalo, že skutečně pacientů i v těch pozdních stádiích renální insuficience ta léčba inhibitory RAS je přínosná a může být bezpečná v případě, že jsou ty parametry ledvin pravidelně monitorovány. Tady ještě je takový určitý přehled vlastně těch základních lékových skupin u pacientů se srdečním selháním, že jde vidět, že celá řada těch léků může být příznivě uplatněna u pacientů i s CKD. Takže ty léky mohou být bezpečné, tam jenom v těch posledních stádiích té predialyze nebo dialyze je samozřejmě k zvážení úpravy dávky, vnímání určitého rizika hyperkalémie. U léčby beta-blokátory tam se zjistilo, že prakticky ten efekt je na ledviny neutrální, takže tam není problém, aby ta léčba se nějak se nemusí přerušovat, upravovat. Ještě zmíním i inhibitory SGLT2. Tam je teda doporučeno, že jako typický příklad dapagliflozin prvního teda glifozinu v léčbě chronického srdečního selhání, tak by neměla být zahajovaná teda ta léčba, pakliže pacient má pod 25 ml za sekundu. Nicméně bylo zajímavé, že u sacubitrilu valsartanu, to znamená u léčby ARNI, ve studii Paradigm HF, když se srovnávala tato léčba s enalaprilem, tak můžete vidět tady v případě rizika hyperkalémie, tak vlastně u enalaprilu to riziko hyperkalémie je větší. Dokonce je i tady patrný zvýšený vlastně vzestup kreatininu, takže zase je to spíš otázka času, kdy té evidence bude i pro pacienty s pokročilou renální insuficience víc. Určitě nechci tady vyjmenovávat všechny skupiny léků, které jsou pro vás známé, pracujeme s nimi dennodenně, spíš takové jenom nějaké zajímavosti, které mě oslovily. Takže v případě nejznámějšího klíčkového diuretika, prakticky teďka jediného, které používáme v dennodenní praxi furosemidu, tak určitě můžeme si všímat, že v případě použití vysokých dávek v tom akutním managementu městnavého srdečního selhání
můžeme vidět snížení glomerulární filtrace. Nicméně po zredukování těch dávek pak ta filtrace jde nahoru, takže opět nemusí to být nutně ještě parametr, který nám nutně ještě říká, že došlo k nějaké výrazné renální dysfunkci. Byť samozřejmě z dlouhodobého hlediska furosemid dá se říct, že nefrotoxický. Už i minimálně tím, že z dlouhodobého hlediska stimuluje systém renin, angiotenzin, aldosteron, dokonce může mít profibrotický potenciál, takže zde je potřeba samozřejmě pracovat s tou dávkou, která, s tou nejmenší dávkou, která splní ten náš klinický, tu klinickou prosbu, kterou máme. Ve studii DOSE bylo zkoumáno podávání kontinuálního a bolusového podávání furosemidu u pacientů s akutní dekompenzací, kdy teda nebyl významný rozdíl. Nicméně z mého aspoň pohledu to kontinuální podávání minimálně v JIPové péči má právě ten přínos, že můžeme vysledovat, jaký ekvivalent dávky způsobí jakou diurézu, takže opět můžeme snížit to množství podávaného furosemidu v čase, aniž by to zhoršilo nějaké naše očekávání od rozvoje negativní tekutinové bilance. Dál bych ještě zdůraznil, že vlastně intravenózní forma v té akutní fázi má smysl oproti perorální dávce už minimálně z toho důvodu, že se zlepší biologická dostupnost. Je to vlastně tím, že pacient přijde s mistrovým srdečním selháním, s žilní kongescí a obecně se ví, že teda je zhoršeno perorální vstřebávání furosemidu. Takže určitě intravenózní forma diuretik by měla být preferována a určitě je potřeba nezapomínat u pacientů, kteří nejsou v pokročilém renálním selhávání na případný příznivý efekt furosemidu a tiazidových diuretik, to je spíš chronické teda léčbě, kdy se uplatňuje synergický účinek, ale pokud se nemýlím, tak snad v případě hladiny kreatininu kolem 220 a výš se udává, že teda ten efekt potom postupně odeznívá, ten synergický účinek už se neuplatňuje. Co se týče vztahu furosemidu a albumínu, to je poměrně dost zajímavá problematika, kdy se zjistilo, že u pacientů s nefrotickým syndromem, když postupně už nereagovali na diuretickým efektem, už nereagovali na zvyšující se dávku furosemidu, podání albumínu zvedlo teda ten diuretický efekt. Takže bylo to teda u pacientů, kteří měli albumín pod 25 gramů na litr, takže se zkoušelo podat prvně intravenózní albumín, následně intravenózní furosemid a vzhledem k tomu, že vlastně furosemid se z více jak 90% pojí na proteiny, obzvlášť na albumín, tak došlo vlastně k zlepšení diuretického efektu, nicméně v rámci dalšího časového horizontu. V rámci léčby teda renálního selhání a obecně pacientů s kardiorenálním syndromem nelze nezmínit teda pacienty v tom posledním pátém stádiu, kteří musí nastoupit nebo u kterých je potřeba teda nahradit funkci ledvin nějakou z modalit, takzvaná renal replacement therapy. Úplně nejoptimálnější je ten obrázek tady vpravo dole, to znamená transplantace ledvin. Úplně nejoptimálnější je ten stav, kdy ti pacienti vlastně nenastoupí k jiné té modalitě nahradit funkce ledvin. V tomto případě se bavíme o takzvané preemptivní transplantaci a ještě z toho nejoptimálnější situace je pakli, že ten pacient vlastně má živého dárce, ne kadaverozního. Nahoře vidíte exit site
peritonálního katetru. Peritonální dialýza je další modalita náhrady funkce ledvin. Je to léčba, která spíš bych řekl, že rezervována pro pacienty mladší, pro pacienty, kteří neobsahovali nějaké výrazné břišní operace, kdy by byl problém s četností adhezí dutině břišní, kdyby ten peritonální roztok různě zatékal, byla by zvýšené riziko peritonitid. Je to také spíš rezervovaná léčba pro pacienty, kteří jsou schopni minimálně v úvodu té léčby se provádět různé manuální výměny těch vaků, jsou schopni nějakým způsobem to manažovat, přijímat ty vaky, uskladňovat je doma a podobně. A řekněme, takovou tou nejčastější náhradou funkce ledvin je hemodialýza. Řekněme, u těch pacientů v chronickém dializačním programu spíš hemodiafiltrace, kdy teda pacienti můžou být dializováni buď cestou permanentního dializačního katetru, takzvaného permkatu, nebo arteriovenózní fistulí. A u toho takzvaného AV šantu, AV fistule, bych chtěl zdůraznit právě v případě pacientů se srdečním selháním, tak tam má být také zváženo předtím, než dojde k našití té fistule, jaký je ten stav toho srdečního selhání, protože v případě, že dojde vlastně k výraznému průtoku v rámci té AV fistule, tak může dojít i k zhoršení toho chronického srdečního selhání. Další modalitou, kromě těch možností, řekněme, v té chronické léčbě toho pátého typu renální insuficience, je i modalita kontinuální citrátové dialýzy. A ten její efekt byl zkoumán s furosemidem ve studii UNLOAD u pacientů s akutní dekompenzací srdečního selhání. Za normálních okolností kontinuální dialýza je spíš indikovaná u pacientů hemodynamicky nestabilních, třeba v kardiogenním šoku, septickém šoku, u pacientů, u kterých je velké riziko krvácení nebo pro krvácení nemohou být antikoagulování a je potřeba teda další té dialýzy, takže nicméně v tomto případě, kdy se spíš testoval nebo zkoumal ten efekt toho furosemidu versus teda kontinuální dialýza, tak skutečně došlo k zjištění, že ti pacienti, kteří byli na té kontinuální dialýze, byli s odstupem 90 dnů méně rehospitalizováni. Ten management tekutin byl pochopitelně lepší, došlo teda k té negativní tekutinové bilance, která byla zadána. Co bylo zajímavé, že stupeň dušnosti udávaný pacientem nebyl až tak rozdílný. Těžko říct, jak si to vysvětlit, jestli tam mohl být, jestli mohlo mluvit pro furosemid vazodilatační účinky. Z pochopitelných důvodů kontinuální dialýza běžně není teda lékem první volby pacientů s akutní dekompenzací srdečního selhání. Nicméně tyto výsledky jsou poměrně zajímavé, že pacienti s tímto typem dialýzy mohou z toho profitovat. Teďka bych se chtěl dostat k další léčbě, která je poměrně, nechci říct už teďka novinkou, protože pro vás tato léčba je známá, inhibitory SGLT2, kdy jsme měli krásnou přednášku od paní doktorky Nussbaumerové, takže asi budu se teďka opakovat, ale nicméně nedá mi to, abych to zde tady v tomto pojednání nezmínil. Jedná se teda o léky, které vlastně nám snižují reuptake natria glukózy, takže mají glukosidický natriuretický efekt, kdy dochází k zvýšené nabídce koncentrace natria a chloridu do oblasti juxtaglomerulárního aparátu, do oblasti makulidenci. Ten efekt je teda vazokonstrikční a aferentní arteriolu, kdy dochází vlastně k poklesu intraglomerulárního tlaku, snížení glomerulární filtrace
tady tomuto efektu, tento efekt se nazývá takzvaným tubuloglomerulárním feedbackem a ten efekt pro ty pacienty je poměrně komplexní, může dojít teda k snížení hmotnosti, dochází k snížení krevního tlaku, nicméně většinou tento lék je natolik dobře tolerován, že prakticky nedochází k vysazení té medikace z důvodu toho, že by to tlakově pacient netoleroval, což je rozdíl oproti léčbě s akobitrilem valsartanem. A ten efekt, ty efekty vlastně této léčby jsou velmi komplexní. Úplně nechci komentovat celý tento obrázek, protože asi ten komentář by byl nadlouho a poměrně složitý a celá řada těchto mechanismů úplně nebyla pochopena ještě, ale má se za to, že teda stran srdce dochází k snížení fibrotizace, snížení hypertrofie levé komory, snížení afterloadu, preloadu. Co je teda zajímavé, že dochází k zvýšení hematokritu, kdy ten efekt se nedá úplně vysvětlit nějakým, řekněme, diuretickým efektem nebo glykosurickým efektem, že by došlo k hematokoncentraci, ale pravděpodobně má se za to, že v té roli je poměrně zásadní erytropoetín, že dochází k zvýšené syntéze erytropoetínu. Jak vlastně došlo k tomu nápadu, teda, že by tato léčba mohla být z výhodou pacientů s chronickým srdečním selháním? Tady v téhleté časové přímce můžete vidět celou řadu studií, které byly prováděny u pacientů s diabetem druhého typu, kdy i celá řada jiných glyfozínů byla testována. Poměrně zásadní byla tady studie Declare Timi 58, která teda přinesla velmi překvapivé výsledky. Prakticky se jednalo o testování bezpečnosti glyfozínu, nebo v tomto případě dapagliflozínu u vysoce rizikových kardiovaskulárních pacientů. A ten výsledek vidíte tady v tom grafu, že došlo teda k snížení procenta hospitalizací pro srdeční selhání. Dokonce došlo k snížení i úmrtí z kardiovaskulárních příčin i úmrtí z celkových příčin. A úplně na posledním řádku vidíte, že léčba inhibitory SGLT2 takzvaně něco, bych nazval, dělá s odhadovanou glomerulární filtrací, k tomu se ještě teda dostaneme. A na tu studii navázala studie DAPA-HF, která už zde byla zmíněna. Byla to teda už studie, které byly už zařazeni pacienti se srdečním selháním NIHA 2 až 4 s pokleslou ejekční frakcí. Byli zde jak pacienti s diabetem, tak i bez diabetu. A opět byla použita dávka 10 mg dapagliflozínu. A je možné, že už tenhle obrázek jste už teda viděli, nicméně opět vám ho ukážu, kdy ty výsledky byly velmi příjemné, povzbudivé, kdy se i v této studii ukázalo snížení teda počtu hospitalizací pro srdeční selhání, smrti z kardiovaskulárních příčin a smrti z obecně i celkových příčin. Ten efekt vidíme nahoře, že je teda uplatňován jak u diabetiků, tak u i nediabetické populace, takže nelze tedy vysvětlit ten účinek inhibitorů SGLT2 čistě lepší kompenzací diabetu. Ten efekt teda tímto způsobem vysvětlit nelze. Ten účinek je obdobný u teda diabetiků i nediabetiků. A u těch nediabetiků je s výhodou, že teda se nemusíme bát hypoglykémie, co teda může být limitující, teda co může vést k vysazení, minimálně přechodné vysazení této léčby, je teda jsou recidivující třeba uroinfekty mykotické a snad teoreticky zvýšené riziko ketoacidózy v případě při protrahovaném zvracení, kdyby tato léčba zůstala nevysazena.
Na tom spodním grafu můžeme vidět ten vliv na hematokrit, ten spodní řádek, samozřejmě není to úplně dobře, asi dobře vidět, ale ten spodní řádek je teda ta větev pacientů s placebem, nad tím je ta větev s tapagliflozínem, takže ten hematokrit stoupá poměrně brzy a udržuje se po celou dobu té léčby. Teď bych se chtěl teda dostat k tomu efektu na změnu odhadované glomerulární filtrace během té studie. V úvodu můžeme vidět poměrně rychlý pokles teda glomerulární filtrace. Potom dále dochází k takovému oploštění, kdy ty hodnoty výrazně se nemění. Naopak ve skupině pacientů s placebem ten pokles je setrvalý. Tady tohle ještě si ukážeme u pacientů vlastně ve studii DAPA-CKD, kdy se chtěl, která tato studie měla za cíl teda ukázat nefroprotektivní efekt u pacientů s renální insuficiencí. Opět se použila stejná dávka dapagliflozin 10 mg. A zde opět tento, ta kinetika je patrná, prvně pokles pacientů užívajících dapagliflozin, postupně dochází k nárůstu. Zhruba někdy po roce došlo k protnutí těch dvou příjmek a naopak pacienti léčení dapagliflozin ve výsledku tu odhadovanou glomerulární filtraci mají vyšší než ta skupina s placebem, takže zhruba takhle by měl být teda odhadovaný ten renoprotektivní efekt u pacientů s renální insuficiencí. A v rámci té studie DAPA-CKD byly provedené i různé subanalýzy. Jedním příkladem je práce s pacienty s IgA nefropatií, kdy se pracovalo i přímo s pacienty, kteří byli biopticky verifikováni, že mají IgA nefropaty, a zde bylo patrné, že oproti skupině, co užívali placebo, byla snížená incidence vlastně propadu té glomerulární filtrace, takže i u nich ten protektivní efekt byl přítomný. To asi teda takhle všechno k těm inhibitorům SGLT2, protože nechci úplně opakovat tu přednášku, krásnou přednášku, která už tady byla dříve řečena. Jaké jsou výhledy do budoucna zpřesnění, řekněme, diagnostiky těch kardiorenálních interakcí? Co se týče té stránky kardiální, myslím si, že vysoce senzitivní troponin T velmi tu diagnostiku poposunul, kdy vlastně podle určitých protokolů hodinových, kdy nabíráme ty hladiny troponinu, můžeme vidět v čase, jestli dochází k rozvoji myokardiální léze. Co se týče teda té renální stránky, tak tam jsme se ukázali, že vlastně ta odhadovaná glomerulární filtrace, byť je to velmi dobrý prognostický marker z dlouhodobého hlediska, ale ne vždycky v té akutní fázi, nebo naopak při zahájení léčby může nám odpovídat tak možná, jak bychom si představovali. Typickým příkladem může být zase léčba třeba AC inhibitory nebo těmi inhibitory SGLT2. Takže se zkoumají kromě kreatininu další biomarkery, které by mohly posloužit. Asi bych začal tím cystatinem C. Je to inhibitor cystinové proteázy, ten se už teda používá, to znamená ve fakultní nemocnici lze ho už nabírat, takže je to otázka asi času, kdy se dostane do větší praxe, kde se má za to, že by mohl být lepším ukazatelem glomerulární filtrace, a je to vlastně dané tím, že není ovlivněn celou řadou faktorů, jako je věk, svalová hmota a podobně. Spíš tady budu uvádět tady ty další věci, spíš pro takovou jako zajímavost je třeba molekula poškození tím 1, která už byla schválena v Americe pro určité spíš studie, preklinické lékové studie, a má se za to, že při nějakém renálním inzultu by mohla tato molekula poškození se zase zvyšovat rychleji
Dokonce jsem se dočetl, že snad dříve, než by šlo histologicky prokázat nekrózu buněk proximálního tubulu, takže to je určitě zajímavé, ale zatím asi je to nějaká hudba budoucnosti. Dále třeba stanovování interleukinu 18, opět by to mohlo být parametr, který zase by nám mohl poukázat na rychlejší poškození, třeba v tomto případě ischemického AKI, snad o 48 hodin dříve než kreatininu. A pro úplně jenom takovou zajímavost, někteří autoři dávali, že by šlo i z moče stanovat různé enzymy, které by mohly odrážet poškození třeba v oblasti proximálního tubulu a podobně. Takže uvidíme, jakým směrem se to bude ubírat dále. No a co zhrnout teda na závěr, nebo takzvaná ta take home message, jak se říká. Chtěl bych zdůraznit, že skutečně kardiorenální syndrom není teda diagnózou v pravém slova smyslu. Je to skutečně koncept, který se vyvíjí v čase. Má zatím teda nějaké pracovní dělení do těch pěti typů. Nicméně se dá očekávat, že těch pěti typů se bude buď slučovat, nebo bude se to nějakým způsobem ještě rozdělovat dále. Je potřeba, aby bylo provedeno celá řada různých studií, které nám ty interakce objasní. Určitě bych chtěl zdůraznit, že vzestup kreatininu nebo potažmo pokles odhadované glomerulární filtrace, tedy jak jsem zmínil, ne vždycky nám ukazuje na pokles té renální funkce. Dokonce v určitých případech ten pokles byl spíš pozitivním markerem fungování léčby. Je potřeba pracovat dále s inhibitory SGLT2, nejenom u diabetiků, ale u těch i nediabetiků, vzhledem k tomu, že budou profitovat z toho pacienti jak z CKD, tak s chronickým srdečním selháním. A dále je potřeba aktivně vnímat kardiorenální anémii jako závažný faktor případné dekompenzace srdečního selhání, takže ti pacienti podle toho doporučení z roku 2021 by měli být cíleně vyhledáváni a pak, když by byli k tomu indikováni, tak by mohli profitovat z té intravenózní formy podání železa. Dalším bodem je teda podávání albumínu u pacientů s hypoalbuminémií. Opět je to taková ta úvaha, kdy u pacientů hypoalbuminických, pakliže dochází k rozvoji furosemidové rezistence, tak to podání albuminu by mohlo být přínosné. Jako takový poslední bod na závěr je, že je potřeba vnímat furosemid jako lék, který se má titrovat oběma směry. Určitě dobře nám jde ta titrace směrem nahoru, kdy rádi přidáme o furosemidu trošičku navíc. Nicméně v případě, kdy pacient je teda rekompenzován, je kompliantní, váží se, rozumí, jak ta léčba probíhá, tak určitě je dobré, když se ta léčba nějak citlivě i snižuje ve smyslu vyvarovat se nějaké chronické dehydratace a opět zhoršení těch renálních funkcí. Takže to je z mé strany všechno. Děkuji za pozornost a přeji takhle, aby srdce a ledviny se takhle u vašich pacientů kamarádili, jako zde na obrázku. Děkuji.